hlavně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní čtvrtý dostih cena Rigips 13. Memoriál Jaroslava Maška. Rovina druhé kategorie na 1400 metrů startoval po startu na špici Sainu do Zodiak, ale velmi rychle ho vystřídal debitující Mormil. Za ním se vydává Faxen Figures a je tam vpředu také Darien. Po prvních 200 metrech tedy Mormel v čele, na druhé pozici Faxen Figures, třetí Darien, na čtvrté je to potom Nyany Tomba, dále nabíhá do lahovického oblouku na páté pozici Zmíšku Anička, šestý je Sainu do Zodiak, za ním sedmý Aleksandr, na osmé pozici pak následuje Majda, devátý je Sheikh Yarbouti a polo zavírá dvojice Chancellora Benediction. 800 metrů do cíle, za okamžik se koně dostanou do poloviny dostihu a teď už se vedle dosud vedoucího Marmela posunul Faxen Figures. Na třetí pozici těsně za nimi stále Nyany Tomba, čtvrtý Darien, pátá Anička, šestý Sainu do Zodiak. Koně točí do finiše posledních 600 metrů do cíle, ceny Rigid v memoriálu Jaroslava Vaška, středem dráhy je v čele dostihu Faxen Figures. Za ním na druhé pozici teď Nyany Tomba, u bariéry stále Mormil, vnějškem to zkoušejí Anička s Darienem a úplně zvenčí Benediction. Posledních 300 metrů do cíle, stále je to v čele dostihu Faxen Figures a musí odvolávat Nyany Tombovi, vnějšku zrychlují Anička a Benediction, u bariéry stále hrozí Sainu do Zodiak. Posledních 100 metrů do cíle, stále je to Faxen Figures a Benediction přidává na síle a jde do čela dostihu. Benediction, Faxen Figures, Benediction je v čele a vyhraje. Benediction první, Faxen Figures druhý, třetí buď Nyany Tomba nebo Sainu do Zodiak a pátý zřejmě Aleksandr. Tam to bylo velice těsné. Každopádně to strojové zrychlování na vnější straně dráhy nakonec vyneslo až k vítězství klisto číslo 2 Benediction, která začala dostih až vzadu startovního pole. V cíli však byla první, v jejím sedle byl žokej Jaromír Šafář. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli čtvrtého dostihu, první místo číslo 2 Benediction, druhé místo číslo 7 Faxen Figures, třetí místo číslo 9 Nyany Tomba, čtvrté místo číslo 1 Sainu do Zodiak a páté místo číslo 8 Aleksandr.